Takže ahoj z Pertu. Přijeli jsme do Pertu 11. dubna. A vlastně chystá se to tady všechno na závod druhý v sezóně. To je naše letadlo. Zatím, jak vidíte, tak se trošku ještě dává dokupy. Aspoň to můžete vidět, jak to vypadá rozebraný. Tady samozřejmě přijde ještě kryt nahoru, to je samozřejmě. A tady to je díra na kameru. To je tak krásný záběry. Při pohledu na celý letadlo ze zadu. Jinak sem přijde ještě takzvaný media box, to je taková krabice chytrá, která potom zpracovává všechny ty informace z kamer a vysílá to vlastně online na zem. No, předu chybí ještě kryty motorů, ty tam taky dáme. Co bych vám tady ještě ukázal? Tady, když se podíváte, tohle je pumpa na smoke oil, to je to, co nás zlobilo v Abu Dhabi, kvůli čemu jsme dostali dvakrát penalizaci, že nám odešla, tak tohle je ta ultra obří těžká, kterou jsme pak museli vyměnit. Už máme novou lehoučkou, takže to nás čeká taky ještě vyměnit a aby jsme ušetřili každý kilo a každou váhu. No, takže to je naše letadlo. Doufám, že dneska ještě poletíme, protože počasí nemá být moc dobrý teďka příští týden během tréninku. Takže je potřeba využít každý let, zatím to nebude ještě let v pilonech, ale jenom tak do prostoru otestovat letadlo, trošku se s ním zžít. Takže dáme vidět a zase se uvidíme, mějte se.